abyste hoši jako neřekli, že děláme jen píčoviny a nic neumíme, tak vám ukážem, on to už ukazoval Bob, že jo, ve svém videu, my to máme od něj původně, ale ukážem vám, jak umýt auto, když nemáte vapku s rozstříkem na šampon, jo. On teda to ukazoval na Jaru, Jablíčkově myslím. My jsme byli v Chemical Guys, tak víme, že Jar na lak úplně není značka Ideál. Tak tady máme poloprofesionální autošampo za... Byl fakt drahý, jo. 49 korun stál, no. Já ani nevím, kolik stojí Jar, ty vole. Možná dražší, ne? Nevím. Vole, plný něčím. No, tady máme hadici do vapky. Bob to dělal to, ale protože s touhle hadicí se občas napouští pitná voda. Jakoby nějaký zvířata. Tak to uděláme následovně. Takhle se musíš trefit do toho pomalu. Tam naléš, kolik potřebuješ. Jej. Tak to už je moc, jo? No nevadí. Teď to zaděláš. Musíš tak... Snad to nevypadne, to je stržený. Teď. Nádher, no. A jdem na to, ne? Teďka to máme omytý tak vesnicky, jo, to prostě nebude se to blejskat pořádně, no, a tak to musíme ošmrdlat nějakým hadrem nebo něčím takovým, no, tak jdem na to, no. Aby jako neřekli, že jsme úplný vidláci, ty vole, že to není byl od nich, jo. No není to krása. Máš to obráceně, vole. No. Kurva. Počkej. Hej, ty pičo, co to je za samotky? Jo. Tohle nikdo neuvidí. Nádhera. No píšou tady, že tam mám dát 50 ml na 10 litrů vody. Tenhle kýbl má kolik? 8, ne? Aha. Tenhle kýbl nemá. Nemá. Tak já nevím kolik, však do jednoho, že jo, tam je to dát 2 kýblů, na tom to je založený, to už si stačí, ne? Ty vole, to je závy do píči. Ale stále to pade, tak co bys chtěl? No, teď si to napustíme. To bude napustit. Já ti to pustím. Jo. To odletí ale. Ne, to musíš opatrně. Zatímco se nám napouští kýbl, tak tady poklidíme trošku. Kurva, mě to vypláchlo ksi. Pak hodinu poprávnici. Pohoda. Teď nám to rozpojit a napustit z hadice. Ne, už to bude. Nebo to napustíme vapkou. Všechno vylítá, vole. Nebo to zkus, no. Když to takhle ponořím, tak by to nemělo nic dělat, ne? Uvidíme. Tak záže. Vypadá to dobře. Teď je to potom určitě blízká. Na slovou. Jak to dělá? Metoda kýblu spočívá v tom,
že taháš jak kokot 2 kýble, jo, takže je to tím. Já nevím, asi začínají tady od vrchu, ne? Jakože... Jo, A někdo mi to pak bude muset oplachovat. já ti to opláchnu pak. Tak jo. Navlíknej si rukavici. Není tady někdo se strama, to má totiž nějaký mytý koní nebo co. A prostě to šmrdláš. Nesmíš nikde vynechat, protože jak to uschne, jak je to všecko jde. A to pak tučí. Už můžu? Jo, už jo. Takže my jsme si to umyli, aby jsme na to mohli přidělat lemy. Protože jak ty kola jako takhle lehce lezou, tak jako lehce, no ale prostě hází to, viď, no hází to hrozně a maminka nadává, že když jezdí nakupovat tady přes stavbu, zaprší a v piči, že jo, všechno, ty vole. Tak se otřela sukní, ty vole, o dveře a jak nový prostě zadek od bláta, ty vole, no tak to tam jdem přidělat. Měli by to být origo, akorát nějaký pán je neorigo upravil, protože upravili tady ty packy. Tenhle asi nejhorší ten lem z těch všech 4. Takže my ho budeme muset ještě jako trošku upravit. No jak se do toho dáme, tak do večera máme snad co dělat, no. Když tak si dáme noční nějaký píváky a ono to půjde. Trochu se nám to zkomplikovalo, tak jsme to ani netočili, ale ty vole, tam ty originál držáky to vůbec nepasuje prostě, tak tohle je nanejtovaný, tam jsme dali šrouby, ale budeme to nejtovat, protože šroubama to je hrozně zdlouhavý, no prostě piči, ty vole. Jako vypadá to docela dobře, no a my to pak někde si nafotíme, kurva naleštěný, jako v terénu, no ale mrdá mě to. Krám, ty vole. No ale policajti už nebudou mít co říct, moc to neleze, ne? A dobré to tam je. Tak máme lemy hotový, ty vole. Dalo nám to zabralo asi 4 hodiny snad. Tyči, tohle byl úplně na to nasranej. Vůbec nepasuje, přitom je to originálem na patrola, ty vole, tak nevím, no. Vzali jsme je trošku oživovačem, tuhle stranu moc ne, ta druhá vypadá líp. No. Je to hotový, no. A teď ať mi nějaký policajt kurva zkusí něco říct do píči, tak ho pošlo prde. No to ne. Je tam pár věcí, za kterých... No hlavně nemáme pojištění na pokuty. To je pravda, no, nemáme pojištění na pokuty, ale my strach nemáme, takže ho mít nemusíme.